Dobrý den, v následujícím videu si ukážeme, jak se dá počeštit font pomocí programku FontLab Studio 5. Doplníme si do fontu vlastně chybějící český znaky z už nainstalovaného fontu, takže jednoduše si tady otevřu file Open Installed, kde uvidím všechny fonty, které mám momentálně v systému nainstalovaný. Vyberu si font například Stencil, který standardně český znaky neobsahuje. Tak, jak se podíváte v náhledu, je vidět vlastně, že některé znaky se nezobrazují správně. To znamená I a Š je ve fontu správně zobrazený, ostatní české znaky tam nejsou. Otevřeme. V tomto dialogu vidíme vlastně celou znakovou sadu fontu Stencil. A aby jsme nastavili font správně pro český prostředí, přepneme si kódování na Windows 1250, ve kterém, když jako vlastně stisknu z klávesnice například písmeno E, vidíte, přeskočí mi tady rovnou ten znak, který vlastně se zobrazí fontem pod tímhle písmenkem. Stisknu například písmeno U na klávesnici, zase přeskočím. Použiju je Š, vidíte krásně, mi tady vlastně se zobrazí skutečně to písmenko, protože v tom fontu už v náhledu bylo vidět, že je definovaný. Ale stisknu klávesu E s háčkem, vidíte, nikam mi to nepřeskočí, protože tenhle znak není momentálně ve fontu definovaný. Proto si teďko vyberu písmeno E, klasický obyčejný, a skopíruju si ho do volné kolonky fontu Stencil. Takže copy, najdu si volný políčko, který není nijak obsazený, například tohle, vyberu, zase pravím a vložím. Případný znak, který tam nějakým způsobem je, přepíšu. A abych vlastně doplnil E s háčkem, vykopíruju ten znak z nějakého už existujícího písmenka. Takže třeba Š, dvakrát poklikám, dostanu se přímo do editace toho písmena, neboli glipu, jak se to označuje. Odzoomuju pomocí stisknutého Altu a kolečkem myši otočím a vyberu si vlastně ten háček. Tak, použiju schránku Windows, Ctrl+C, zavřu a do znaku, který jsem si vlastně vytvořil, dvakrát poklikám, zase Alt, kolečko myši odzoomuju, Ctrl+V, vložím znak. Můžu si ho posunout pomocí nástrojů, které jsou tady po levé straně, můžu zvětšit, zmenšit, otočit, jak budu potřebovat. Mně teď vlastně všechno, co potřebuju, už jenom je označit si ten prázdný ten nově vzniklý znak, že patří písmenu E. K tomu využiju tadyhle pravovlastnosti toho písmenka, kde si to písmenko nějak pojmenuju, takže E s háčkem, a potřebuju znát kód písmene, respektive kód z klávesnice, který odpovídá tomuhle znaku. Otevřu si proto Unicode tabulku, ve které jsou hexadecimální hodnoty těch znaků, ve které můžete vidět, že vlastně písmenu E s háčkem velkýmu odpovídá 11A, písmenu E s háčkem malýmu odpovídá 11B. Tak, označím teda, vložím, tak. A protože vlastně budu chtít velký i malý písmeno zobrazovat stejným znakem, můžu tam rovnou vložit obě ty písmenka a doplnit vlastně oba kódy. Pokud by už ty oba kódy byly použitý pro zobrazení jiného znaku, zaškrtnu tady volbu Replace Existing Glyph, to znamená přepíšou se ty původní znaky, dám Apply a to, že to tady vlastně odskočím, není nic na škodu, jenom se, jak vidíte, ty písmena vlastně upraví, zařadí se podle nějaký abecedy. Editovaný znak poznáte podle toho proužku tady nahoře a v podstatě stejným způsobem potom jste schopni upravit vlastně všechny znaky, které vám v tom fontu chybí. Já teď jen tady v náhledu ukážu, že si malý E s háčkem, případně velký E s háčkem. Vidíte, pokaždé se zobrazí stejný znak, protože jsme to tak definovali vlastně pomocí těch kódů v tom editoru, v tom dialogu vlastností. Tak, teď stačí už jenom přejmenovat ten font, tak, aby se odlišoval názvem od toho původního stencilu. Proto ve složce File, Font Info, zobrazím si vlastně všechny informace o tom fontu a tady upravím název například stencil.cz. Doplním vlastně do všech těch chlívků, asi není úplně potřeba, ale pro jistotu dám všude Apply a OK. Tak, pokud bych ten font chtěl dál do budoucna upravovat, je dobrý uložit si ten soubor taky přímo ve formátu, se kterým pracuje ten FontLab Studio. Takže když dám Save,
Vidíte, formát je VFB a uložím si to třeba na plochu. Pozor, teď ještě jsem vlastně nevytvořil ten samotný font, ale jenom soubor pro FontLab Studio. Pokud bych chtěl exportovat ten upravenou tabulku do nového fontu, musím vlastně použít generování fontu, file, generate font, a tady v podstatě už nějakým způsobem pojmenuju si, takže zase přidám CZ a uložím na plochu. Tak, na ploše se mi objeví, vidíte, tyhle dva soubory, a jakmile dvakrát poklepu, respektive budu chtít otevřít soubor, ten TTF, ten vlastní font, tak vidíte, objeví se mi ve Windowsech 7 tabulka s možností náhledu. Tady už vidíte, jak je to S háčkem správně zobrazený. Ty ostatní znaky s diakritikou, protože jsem je neupravil, ještě nejsou správně vidět. Tak, jakmile teda ten font je vlastně v pořádku upravený, stačí tady potom jenom instalovat, font se zapíše a vznikne nový, který je potom dostupný v jiných aplikacích. My si můžeme ukázat, jak ten font Stencil potom vypadá, když je kompletně doupravený, například v aplikaci Photoshop. Vidíte, že tady mi vlastně na výtce se objeví jak stencil původní, tak ten stencil CZ, který jsem si vytvořil. No a když dám jako psát znaky, S háčkem malý píšu, nebo Ž, Ň a tak dále, U s kroužkem, všechny tyhle vlastně symboly, které původně v tom fontu nebyly definovaný, můžu doupravit a následně používat. Upozorním, může vzniknout úskalí, pokud používáte různý řezy písma, na kurzívů, tutnos a tak dále. Vlastně ty znaky, pokud nejsou správně definovaný ve všech kódování, se kterými chcete pracovat, můžou se zobrazovat špatně. Ale zatím momentálně jsem se s tím nesetkal, nevím, jak bych to řešil. V případně dalším videu ukážu, co s tím.